Takže dobrý den, dámy a pánové. V dnešním videu si zahrajeme vánoční bratry. A to tak, že každý adventní den si zahrajeme jedné bratry. Takhle první až do Vánoc. A o Vánocích bude speciální video. No, já tam dal odkezávat a my se o tom můžeme rovnou pustit. Tak máme tady zápas, dámy a pánové. Jo, mjam. Dnešním hostem je tady Adam. Dobrý den, pane. Dobrý den. Že dneska první bratry, chlapečku. Je to tak, každý den musíme dát jedny bratry, teda 500 bratrů, ne? Jedny. Co to máme za protihráče? Mbek, okay. A pro Frotka. Nějaký signál bojí, víš co? Ne. Hej. Ty mě vždycky chceš vyšrat. Jo, aha, tak to je hodně krysácký od nich. Tak já vlastně já teďka hraju jak Brambora. Hej. Ty hraješ jak Brambora, já hraju jak Brambora. To nevíš. Tak globální ofenzív. Ne, to nevíš. Hala. Sám jako sakra dělat, vole, když oba dva našel. Oba. Jo. Nice. Víte, Adam je mega dobrý hráč. Takže, Dobrý. Já týdnu ten Antrika. Dobrý. ej vole, co to je, kámo? Jasný. Nice. Good. Hezky, baby. Se povedlo. Kde? Zase bude tam zalezlý goblin jeden. Sorry. Já mám diglen. Helna. Já jsem úplná lopata, kámo. Ty vole, hej, já už na něbu, fakt furt trašujou, kámo, to je fakt strašný. Hej vole. To nebyl head? To nebyla. Nebyl, protože prostě CS-ko, kámo. Tak pojď, prosím. No to bude, čekni to. Ej, ale tak kde je zase? To zase bude zalezat jak goblin na tu bombu. Dej. Jo, tam není. Ne vole, on je tam nahoře, vole. Nahoře. Helna, Arme, ne. Helna. Co? Už by měla být tak. No. Dobrý, jasný, kámo. Teď má najednou vypo, víš co? Jeden mě pušoval, dead. Druhý má vypo. No, to. Maršalda. Jeden okno, slyším. Oba dva. Jo, revolver, kámo, já už na něj nemám, vole, prostě. Nice. Dead. Kam chtěla dát Zeus, kámo. A Borka, já jsem tam Borka, Borec. Tak co tam tak otevírá ty dveře? Nice. Okay. Dead. Čekajte single.
Jo, dobrý, já jsem kokot prostě, no. Co to je za píky? Double door jeden. Dobrý. Dobrý, ty vole, ty jsi god. Dobrý. O, defuzně. Já tu CS miluju, co ty, pane. Já také. Když mám jenom 4 killy, tak furt to je. Jo. Máš názor na to, že by bylo AKčko i v CTčkách? Nevím, že by to bylo moc hodně. Jirka, já jsem rád, že jsi si vypěl. Já, no. Hej. Takže dáme a pánové, dnešní den je výhra, takže mě párek a já se sám učím, čau.